Tak, tu ještě průvlečka nakonec. Nakonec Japonec. Dobrý. Nevím, co to je. To asi 5/10 krejcarů, asi nebo jedno krejcar. Nevím, je to nečitelný. Jaj, konečně změna nějaká. Korunka, asi prvorepubliková. A nebo protektorát. Jo, to je protektorát určitě. Oho, tak dobrý. Změna byla potřeba. No jo, to je něco slaboučkýho hodně. Takže to je sežerenej krejcar 1800 určitě. Nebo 1812, no, to taky může být. Ne, je to úplně mrtvý. Úplně mrtvé. To bylo na nějaký knoflík. To nevím. Vypadá to jako knoflík, no. Tak to bude asi koflík, no. Knoflík, koflík. Knofl. Další mince, asi. Ale zase nevím jaká. Tak asi zase nejspíš jednokrejcar. No, dobrý, no. Co to tady máme? To nevím, co to mohlo být. Vypadá to pěkně docela. Ale to je asi tady ulomený. Tak to bylo nějaký víčko na něco. Zajímavý. Jsme se vrátili k těm krejcarům, ne? Já bych řekl, že jo, že to bude zase jedno krejcer. Asi jo. Tak, další mincička. Zase jedno krejcer, koukám. Co jiného, že jo? Dobrý, no. Nějaká mincuška zase. Ty to vypadá 20 dělíš, ne? Komunistický. No, bude 20 dělák určitě. Fuj, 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 fuj. Ale změna aspoň. Po těch krajcerech. Dobré. No. To bude falera. Asi ne, ty vole, docela těžká. Teda jako... Je to asi falera, ale pěkně těžká teda. Tak ona taková masivní, ale... Jo, jo, to je falerka. Dobrá, ale pěkná, super. Takovou možná ani nemám. Tady jako nějaký malý knoflík. Nie, je to asi nějaký manžetový. Je, jo, manžetový knoflíček. Tam nějaká hvězda. Kde? Tak další mincička, to je zase nečitelný, to bude zase jedno krejcar. Dobrý, no. Minca, minca. Nějaká, ale jaká?
To je jedno krajice rasy. Tady to vidím. Už několikátý. Tohle je aspoň trošku čitelný. Tak. Další mincátko. Asi zase jedno krajice 1885. Asi no. Aspoň trošku čitelný a vzadu docela pěkný. To je paráda. Super. Klombička. Taková nic moc, ale lepší než nic. No, ale tady čitelná asi. Neutra, neutra, den, flukt, nevím, nepřečtu, škoda. Asi jedno krejcer. Jo, 1860 Ačko, tenhle je konečně čitelný. Super, paráda, dobré. Kule jak blázen. Dneska první tady. Paráda. Ta by platila. Máme knofel. Sice zničený, ale je. A byl i zdobený asi. Toto se koukám. Možná ne. Možná ne, ale dobrý. Vůbec nevím, co tohle může být. To má jako pantíky tady, nebo co to je, štefty nějaký, tak něco ze stroje asi. Tak něco ze stroje, dobrý. Nějaká plombička tady. Zmaštěná plomba. Povrchovka. Jedno halířek. 1892. Nevypadá zase tak špatně, dobrý. Pr. Tak co to máme? Zase nečitelný, klasika. Já neměl dneska ještě ani jednu čitelnou minci. To asi čtvrtá nebo pátá. Všechny prostě zničený. Konečná. To by nějaký prsten tohle. Akorát ten stav je teda hodně špatný. Nevím, je to možný, že to byl prsten, těžko říct. Možná to je prostě jenom nějaký kroužek. To bude spíš kroužek asi, nic tam není vidět. Nějaká minca. Je zase nečitelná. Tady hlava vidět asi. To je krejcer 1800. Nejspíš nevím, těžko říct. To mrtvý. Dvouhaleřek.
Ten docela pěkný. Paráda.